Ahoj, danstvo, panstvo, obecenstvo, dneska si skočíme do Ameriky se podívat na americký podzim, neboť takto se jmenuje tato modelovaná, malebná, krásně, i s prostěradlama a s veškerýma věcma kolem toho dělaná. Hele, tu mapu jsem našel úplně náhodně, když jsem hledal, myslím, ten trailer, tuším, do Hinterlandu, tak mi vyjela tato mapa, ačkoliv jsem tam napsal nějak něco, jakože animal trailer, a tato mapa vyjela asi jako třetí, tak si říkám, hej. Dobře ty frajere, v pohodě, nebudu to hlásit, jako bych tu nebyl. Každopádně vás vítám, posaďte se, dejte si něco dobrého, protože toto bude krátká zase čtvrthodinková ukázka krásné precizní mapy, jak si asi autor vyhrál s vlastními texturami a podobnými věcmi. Nacházíme se teda v Americe, když se koukneme na PDAčko, tak ta mapa jako není úplně velká, single asi úplně ideální stav, pole teda jakoby tady je různých jako tvarů, když se na to... Myslím si, že zkus tady najít tvar, který tu není. Trojúhelník tu nevidím. A tohle by se dalo považovat. No, myslím si, že tohle je takový zaoblený. No, jsou tu prostě všechny tvary zkrátka. Ale co je tu pěkný? Autor tam slibuje jako spoustu věcí, že si vyhrál a tak dále. Mimo jiné slibuje i záplavy, jak už samozřejmě v nadpisu bylo patrné, takže by tady měl být nějaké zvětšení vody, nějaký výlití vody z břehů a tak dále a tak dále. Hodně pěkně na mě působí některé věci, můžeš jít, frajer. Já teda hned asi sednu do našeho pick-upa. Kromě těch záplav, které mě teda zaujaly asi nejvíc, kvůli kterým to chci vidět, a asi vy taky jste to pravděpodobně rozklikli, tak si nejdřív ukážeme, samozřejmě nachází se tu pár věcí, které jsou pouze a jen originální z této mapy. Například tady máme tu, že jo, tady to žito, nebo jak se to jmenuje, a alfa, že jo, a jetel a tady ty jakoby základní už komodity, které v těchto rozšířených mapách bejvají. Takže to tu samozřejmě máme. Nic zásadního na produkci z vlastních tady těch jsem tady neobjevil, sice to je pravda. Máme tady teda American Seed Production. Nějaký speciální jejich, teda jediný aspoň, ale to nějak vypadá taky docela dobře. Náhodou zase jako klobouk dolů. Skleníky American Fall Mod, takže taky máme, ale jejich sice teda vypadají téměř totožně, nebo nevidím změnu, ale to nevadí. My se jdeme podívat do města a na takovou tu část tam u těch vody, jak se rozlívají tam ty rybníky a to tam to vypadá tuze hezky. Takže já tady hodím zase jenom nějaký takový prostřih. Nevím, proč mi dali takhle špinavýho toho pick-upa, jinak zase vlnitej terén, zase je vidět, že to je detailní, jo. To zase se musí nechat, že tady opět není nic, tady je nějaká původní farma, jo, jsou tu domy, původní, ještě americký, tak když si dáme budovy, tak těch je tu teda vela, to je pravda, to jsem zapomněl. American Fall, americký statek, tuze pěkný, tady je teda asi nějaká farma, kterou si eventuálně můžeme dokoupit, naše teda není, ale když na to koukneme takhle, hele, jak je to vymazlený detailně, tak si myslím, že naprosto dostačující. To je pěkná mapička. Kdybych nebyl na Almě, hele, tak jsem tady, to vím bezpečně. Já tyhle ty americký venkovský mapice mám strašně rád, jako když si ještě autor vyhraje takhle s tím počasím, že má tady specifický a ještě nějaký překvapení by tam samozřejmě mohlo být, já to všechno opět neskoumám, ale jo, to je úplně statek, hele, texaský masakr motorovou pilou forever. Takže to dá rád. Mám tady nějaký ty americký tahače a tady ty věci, to tady bude určitě lícovat. Já vůbec nikam jedu, protože tady jsem třeba nebyl, ale samozřejmě v rámci náhodného, protože tohle vepří nějaký, jaj. Jo, má to tu jako fakt pěkný, má to se musí jako nechat, že tohle je hodně hezká americká osadička. Čekal jsem chtěl věc, nebo to je jedna. Ale jenom tak jako prodal, abyste měli představu, jak je tak zhruba velká, ona fakt není velká, ona je malinká. No tady už jsou takhle ty specifické rybníčky, ty jsou třeba právě tady už se to při deštích začne samozřejmě zvedat, což ukážeme názorně, ale jenom to ještě takhle projedeme. Jaj, tady se to taky všechno vylije z břehu. Já už jsem si to totiž ošahal, ale chtěl jsem vám ještě ukázat, tady bylo takový místečko, tam vzadu u těch potůčků, tam to bylo jako tuze hezkým. Teď akorát přesně už nevím, kde to je. Tady město, benzínka, jo, tady jsou takový ty potoky různ. To bylo tamhle vzadu, já už vím, tady nějaký ten... Tohle se mi jako líbí, že on si fakt vyhrál s tou vodou a s tímhle s tím si teda opravdu tady je vidět na první pohled, že ta voda
ty rybníčky a potůčky celkově, že jo, vlevo, vpravo. Já nevím, jak, na jaké bázi to funguje, tu mapu se samozřejmě nebudu hrát a nemám čas to testovat ani zkoušet, protože ne všude se to vždycky vylije při těch deštích, tak jestli to jako na, jo, tady zrovna je to místo, to dám shift P, protože tady je taková nějaká, já nevím co to je, jestli nějaký borec tady bydlí, ale zase tady kolem těch potůčků a tohle to u těch polí, že tady má i ty mosty, tohle to fakt pěkný, tohle sem, tady se mi líbí u toho BGAčka, že všude, že ten potok tu je prostě, prostě potok, všude, všude. Všude ho cítíš, tady máš zadovolil cestičku, BGAčka samozřejmě. Takže ta mapa je fakt dobrá, no, ta mapa je fakt dobrá. I hřiště, já jsem to ani neviděl, tady nějaký, i ty domky má to vychytaný, ty bro, podívej se, má to fakt pěkný to má. Fakt pěkný, uznávám, opět se mi to líbí. Není to asi zase žádný výstřel jako na inspiraci, protože jsme tu neměli mapu americkou na inspiraci, co pamatuju, tak nějak, když jsme měli Francii, sladkou Francii před měsícem asi, nebo to bylo, tam byla taková cool, tam hlavně to město bylo úplně boží v tom centru, to bylo se z evropského něco úplně super, no pak jsme měli tu ruskou jagunku, ne, nebo jak se jmenovalo, Great Lake, Lake, ten velký jezero, tu osmikáčkovou multifruit, a v podstatě Amerika žádná, takže tady to zase by mohl být jaký pěkný americký zástupce, byť jak říkám, to není. Zase záleží, co vyžadujete, pokud chcete spoustu plodin a spoustu výroben implementovaných v mapě, tak tohle asi nebude mapa pro vás, ale pokud chcete jako mapu, která má hlavu a patu, nic tu není náhodně, všechno tu má své opodstatnění, tak si myslím, že tohle je úplně bombová, ještě takhle do amerického stylu, tady je pila, to jsem taky chtěl ještě ukázat, pak ten vlak je taky, ale nevšiml jsem si, on tu možná člověče nejezdí, ne, to nevím to jistě, kdybych kecal. Když se dostanu k mostu z kostu, tamhle konec mapy. Jo, ty jezera jsem hlavně chtěl konstatovat, a to už říkám asi po třetí, takže ty nebudeme konstatovat už. Tady asi nějaká polofarma se statkem možností k zakoupení, ale. Jep, tady je vlak výrobna osiv, je asi zde, to je to, jak jsme si ukázali, jak jsem tam náhodně kliknul, takže tady nějaká. Tady jsem ještě ani člověče nebyl v té fabrice, to jo, to je přímo v tom městě u té druhé benzíny. Tady jsou nějaký sklady, zase všechno originální. Originální pěkný stavby, americký hangáry. Takže jako jo, tohle určitě jo. A dá se to ještě vymazlit, že jo, vychytáš si tady svoji farbičku. Ale tak on nám tady ten vlak nakonec přece jenom jezdí. Tak já myslím, že tady nejezdí frajer a podívej se, to není ty kochy. Hele, jako už jsme hráli, myslím, tam tu mapu, ale tam tenhle vlak zdaleka nebyl, ne ten Agriculture Land. Tam ten vlak zdaleka nebyl takhle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, ne, tam ten vlak fakt takhle nebyl dlouhý. Ty kukso, tak to je brutál. Se chtěli, že tady ten vlak nejezdí, ale tak já ho tu udělám. Jo, tady zase ty cestičky i do toho lesa na to kácení a tak dále. No, jak říkám, tohle zase, myslím si, že určitě se tu dá pokochat a strávit tu pár příjemných dní, ty brně. A ten vlak je fakt cool. A vlakem ty budou vyvážet, já nevím, proč jsem zase začínám být jetej na ty vlaky, ale to vyvážím tě. Tady vůbec celkově ta lesní, tak máš i ty sloupy v tom lese. Jako, nemyslím si, že to je špatná mapa, no. Ale jako říkám, vůbec o ní nevím, je celkem stará, nebo celkem. Není to zase tak nová, když teď tam byl nějaký update 23. Takže je tam trošku určitě znát péče. Já nemůžu nic, a samozřejmě určitě tam je spousta ještě dalších překvapení, o který nevím, protože autor se tam jako rozepsal znamenitě a já jsem to jenom chtěl ukázat, jdeme na ty záplavy, protože čas letí a to nechci natahovat, abyste to měli zase trošku stravitelný. Hele, tak počkej, já to vyzkouším jak, už vím. Si nám totiž tohle, dáme si, budeme ovládat počasí, poručíme větru dešti. Nastavíme si, ježiš, to nechci, nastavíme si déšť. Potvrdíme déšť. A ono celkově se změnilo, že jo, textury, všechno se změnilo. Jakoby se zatáhlo, že jo, v podstatě, když je 8.20. Takže to má tady, má svoje klima, a i to klouže víc, ty brďo, bych řekl. Já se tady pokusím najít, hele, tady se myslím rozvodnilo, ne, tohle bylo stejné, já se tady pokusím najít nějakou rozvodněnou řeku, vodu, cokoliv. Jsme si to ukázali, a zatáhlo se teda ošklivě. Hele, tady ta je vylitá taky, no jo, to je ono, podívej, tady to takhle nebylo, nebo bylo, tady tu jsme přijížděli, to je ona, podívej na ní. Tady vlastně ta cesta, jak se říkal, jo, že se to zatopí, to je ona, to je ona, sleduj to.
Já tam takhle vlítnu, nevlítnu, je tam pozor, vidíš to? Já to ještě pak vypnu a zapnu, abyste měli úplně jako důkaz, že nekecám. Takže co víš, chceš, ty budou vymazlená americká mapa s vlastním počasím, ty budou se záplavama, s vylitím, ježiš, sorry, s vylitím břehů. Číhej to, ne? Fakt, že jo? Ještě, že napíše bez tak nezajíždí do vody, ne? Nenapíše. Myslím, že je to jenom to, ale je to jako, je to boží, ty jo. Je to boží, to bych dá úplně takhle fotečku. No jo, to bude fotečka. To bude fotečka jak vyšita. Krásná práce. Hele, a kdybyste si náhodou mysleli, že to jako nefunguje, nebo že si myslíte, že to jako... Je tam pěkný utopený, nebo bude to vidět hezky, ne? Hele, a kdybyste si mysleli, že kecám, že to tak není, sleduj, když ten dešť vypneš, tak vypneš podle mě i... Když dám třeba tady slunečno, tak zmizí i... No jasně. Najednou už nejsem pod vodou. Jo, takže když se ti začne pršet, tak tady člověče budeš mít všude potoky a kaluže a takový ty věci. Jak říkám, není to to, ale já upřímně jsem zase tohle neviděl, vím, že naposled v PV County bylo kdysi 2014 něco podobného, že když pršelo, tak se nějak zavlažovaly ty vody a takhle. Takže je to asi krásný vidět, že i něco taky to funguje. A mě by to třeba na mapě určitě nevadilo. Nemá to žádný vliv, asi, ne asi 100% to nemá žádný vliv na nic. Nicméně to se opět detail, který prostě potěší, je to takový zase prostě hezčí. No. Je to prostě záplavová oblast. American Fall se jmenuje tato mapa. Odkaz na ní samozřejmě dám do popisku. Nekoukal jsem možná i na tubu, fakt nevím, jak říkám, vyjel na mě náhodně, ty záplavy mě zaujaly. Říkám si, já si ji odevřu, když budeš pěkná mapo, tak půjdeš na YouTube. Ty budou pěkná seš, záplavy máš, tak jdeš na YouTube. Americká mapa, American Fall. Neřád poprosí lajčík, protože tyto videa teď chrlí ve velikém štýlu a tempu. Minimálně za ty záplavy si to zaslouží, za tu zajímavost. No a já už teď se zase budu těšit, asi pravděpodobně na nějaké mapičce, třeba Hinterland, což, nebo něco takového, Alma, Missouri a tak dále, hele, moc se na vás těším, určitě budu rád, když to video podpoříte, komentář mi napište, buďte dobří, mějte se fajn, krásně, ideálně a neřád, již brzy zase s vámi opět naviděnou, čau.